a druhých tanečních ročníků. A já se na to fakt strašně těším, protože je to úplná pecka. Jmenuje se to Pipy a my těch pipinek tady máme teďka strašně moc. Pojďte se připravit. Počkejte, to nevadí, no, tak prostě já jsem to spletla, měla jít Moderna a podívám se, nejde to, musí z Pipky počkat, protože tady jsme se nestihli převlíct. Omlouvám se všem pipinkám hluboce, já už jak oni tady skákali, tak no, co se dá dělat. Takže teď uvidíte Modernu a ona je taková zvláštní tím, že ji tančí 3. až 6. ročníky, což je celkem dosti těžké skloubit dohromady. Nicméně my jsme se o to pokusili a uvidíme, jak se nám to povedlo. Tak pojďte se ženský nachystat. Ženský a kluci. Ženský a Kubo. Find it hard to tell.